Takže v dnešním videu uvidíte, jak Bart možná zabil rytíře, a nebo jak mušketýr sestřelil hlavu Berserkerovi a mnoho dalšího, takže se koukejte až do konce. Takže čaute lidi, dneska si tady zahrám zase Tabs a dneska tady jdeme pokračovat v naší krásné kampani Adventure. Takže začínáme tam, kde jsme skončili minule. Tady máme zase bandu, prostě kombinace trochu všeho. Tak jako z minulého videa, jak se nám to ukázalo jako velmi dobrá věc, tak si myslím, že jeden drak se bude hodit a ne, ninju nechceme, ale tady dva monky dopředu a myslím, že to bude v kombinaci jako, že jsme automaticky vyhráli, ne? Yes! No, co jsem říkal, vidíte, už krásná práce ani jako na rozehřátí to bylo fakt špatný. Tak jdeme pokračovat, hele. Co tady máme dál? Takže teďkon tady máme prostě sekaře prostě z doby kamení a sekaře z vikingů. OK, to mi zní jako plán. Já bych je prostě odstřelil. Bum. A jdem je prostě odpálit. No, krásná práce. Teď už jenom prosím přebíte, hoši, přebíte rychle, prosím. Rychle, hoši. Bum. Pohoda. Jo, a prej, že to má být těžký. No takže co tady máme dál? Zase naše oblíbená jedna vejníčka. Tentokrát máme 80 penízků, takže jdem na ně tady s tím. To mi zní jako plán. Tak ne, to jsem myslel. Jo, aha, on spadnul. Já jsem si říkal, že jsem ho trefil při letu, tak asi ne. Tak dobrý, jdeme dál. No, takže co teď? No, tak teďkon tady máme krásný strp ze strboholek. Jo, to bude ono. Co dělají? Hele, teďkon tady, všiml jsem si Balloon Archer. Tak pojďme to zkusit prostě, třeba to bude dobrý. Jo, prostě tady uděláme hromadu těchto z těch a uvidíme, co dělají. Budou střílet, no, jako by dělají to, jak se jmenují, prostě střílejí balonky. Počkej. Jo, ty tebe prostě vynesli nahoru a teďkon, jo, ty spadneš a umřeš, co? Sleduj. A bum. Co, jak to, že nejsi mrtvá, když jsi spadla třeba z 50 kilometrů? Tak určitě, tak... Hoši, ale střílejte do nich. Kámo, to je fakt pěkný, to je jako, to je nádhera tohle. To je jako, sledujte, jak, hej, ale, jako, sledujte, jak krásně lítají, ale kluci, jo? Lučišníci, pojďte, prosím, jako trochu je dávejte nahoru. Hej, už vás kosej, hoši. Hej, ale dělejte něco, prosím, hoši. Hej, vás fakt všechny posekali. No, nevadí, jo. Takže, pojď. Další pokus, hele. No, tak co zkusíme teďkon, hele, tam to nevyšlo. Tak co kdyby jsme prostě na ně poslali, co je na ně tak pošlem? A few moments later. Já bych na ně tady poslal pár torů. Tak pojďte do nich, hoši. Nevím, co děláte, ale vypadáte docela hustě. Prostě máte doslova kladivo, tak to musíte dát. OK. Prostě Thor zvyše, chápu. Hej, hoši. Jo. Krásně bombardujete těma kladivama. Hej, ale zaptej. Ani tu kosu neumí držet. Hoši, do ní. No, vy jste fakt špatný. Pojď, bum. Hezky, jo. Nevím, jestli dáváte vůbec nějaký damage, ale aspoň to vypadá hustě. Jo. Ne, proč si chcípnul? Pojďte, do nich, hezky. Pojď, ne. Hej, oni jsou, buď to já jsem fakt špatnej a blbej, anebo oni jsou prostě fakt dobrý. Yeah. Pojďme prostě zničit na dálku. Jdeme na ně poslat tyhle šamany. Co řveš, ty kokos? Co řveš? Hej, ale do nich, oni jsou skoro u vás. Doríme a menop.
Do nich, běž. Lorem, no jasně, kámo, chápu, no absolutně, vibem s tebou. Nech mě. Dobrý, tak už s tebou nevibem. No tak dobře, pojďme to udělat trochu, tyhle se mi docela líbily, takže dáme sem takhle 2. Máme 6000 ještě. Tak dáme 2 kapitány. A tady bychom... Kámo, dáme tam mamuta. Jo, cítím, že tam dáme pořádnýho mamuta. A dozadu ještě dáme tady tyhle 2 snake archery a tady 2 štíteře. Jo, to mi zní jako plán, který bude fungovat. Pojďte, hoši. Krása. Hezky. A teď jenom musím doufat, že mamu to tady zvládne. To byste mohli zvládnout, ne? Teď už je to trochu... Kámo... To mi chcete říct, že vy jste zabili mamuta. Hej mamute, oni si tě prostě dali na pekáč. Ty skončíš na dnešní večeři. Emotional damage! Nebo jak, jako... Co jsi dělal celou dobu? No, do nich, prosím tě, ale to má být rychlá práce. Jo, ne žádná tady jako... Práce na pár hodin. Ne, to má být rychlý prostě, no. A bum. No, krása. Pošlete na ně všechny ty hříchy a všechno. A bum. Krásná práce. Prostě jenom trochu taktika, hned to funguje. No, tak co máme tady? Jo, tamhle jsou, tamhle, hopliti. Jsem si říkal, kam zmizeli, to bylo docela jako chvilkama, jsem se docela lek, že tady budeme bojovat proti něčemu neviditelnému. Hele, tak pojďme tam na ně hodit prostě 2 lodě. Jo, podle mě to je věc, která prostě bude fungovat. Když tak, kdyby jsme byli už hodně v háji, tak tady pošleme jedno jarla s 2 berserknama. Tak, jo, to si fakt myslím, že bude fungovat, protože lodi vždycky fungujou. OK, já jsem myslel, že to extrémně mysnuli, ale reálně se dobře trefili. Hej, týpku, ty jsi prostě zasek nohy tady. A víš, že se má jen tam fajtit a ne rovně. Jako padlo, možná máš padlo, ale to ti je pěkně k ničemu. No, dodělejte, ježiš, to je krása. Nádherná práce. No tak tady máme další 1v1 s hoplitem. Ne, počkejte, nejsou hopliti, jak se jmenujou? Sarisa. Ježiš, co to je za jméno? 120, jo, mi chci říct. Půjdeme na něm se štítem, takhle nás nemůže bodnout. Moje taktika fungovala. Bum. Nechme. Bum, Hochu, bum. Hej, kolik máš životů? Pojď sem. Ty se na mě baví, on mě nemůže trefit. Pojď sem. Bum. Hejta. Krásná práce. No, co máme tady dál? Teď tady máme starý štítaře, nový štítaře, starý štítaře, nový štítaře, králíka. No, takže, hele, sorry, tohle jako podle mě fakt ještě párkrát tady uvidíte, jo, ale mně to fakt přijde jako geniální nápad. Prostě doslovně všechny pozabí. A co teďkon? Hele, samuraje jsme ještě vlastně nepoužili, pojďme použít samuraje. Takhle třeba pár jich dopředu. Třeba, já nevím, co moc dělají, takže zkusíme, uvidíme. No a přesně to, jak jsem očekával, ten drak prostě všechny vypálil, jo, jako ty štíty možná jim k něčemu jsou, ale teďko ne. Krásně zafunkoval drak, jako... No. Hoši. Já si myslím, že tenhle týpek nebude mít dostatečný healing. Hele, já mám takovou teorii, jo, počkej. Co se stane, když já trefím tam toho hned jako první? Bum. No, tak mám taktiku. Prostě já si vezmu tohle z toho, sestřelím ho
A na tam ty pošlu třeba pár berserkrů, ježišmarja, to je stejnak jenom. Oni stejnak ani nedokážou nic udělat. A bum. Tak, a teď jsou mrtví. Hoši, do nich! Do nich za vikingy! Prostě máte doslova free jako killy, tohle je úplně no. A BUM! Mrtvej. No, zapte, že oni vás ani nemůžou healovat. No, krása. To byla, jsem si je namázl na másle. Teda. Namázlená chleba. Jo. No, co máme tady dál? Že moje velmi neoblíbené kosařky, holky s kosou, pak tady jarlové a králíka. No, tak já to vidím, že na ně pošlem trochu. Já bych na ně poslal jednoho Voidmonarchu, to mi zní jako docela dobrý. Pak nějakýho tady med mechanika, to mi taky zní jako docela fajn postavička. A Shadow Walkera. OK. A Shadow Walker se teleportuje za jednotky. To je docela v pohodě, ale akorát moc dlouho nevydrží. Vyfoukejte je. Týpku, ty si umři. No, můj Voidmonarcha krásně fungoval. Pojď, znič je. Krása. To je nádhera. Úplně znič. No, prostě. Co? Počkej, já jsem prohrál? Ty medvěde, co jsi to udělal? Ne. Počkej, já jsem myslel. No dobře, ale ten Voidmonarcha se mi docela líbil, toho bych tam nechal, ale kolik stojí ten? 2000, ježišmarja, to je předražený. Tak vezmu si jednoho kanonistu a 2 flintlocky. A já si vezmu to a BUM! To byl snipe. BUM! No a jarle nech mě, dobrý, hodnej. A BUM! Sakra, ho netrefil. Hej, proměň se už. Dobrý, on odletěl. Oši, to je pohoda. BUM! Ne, já jsem fakt levej za ten kanon. No, dobrý, to bylo. Fakt jako pohoda, dneska mi to jde. Dneska nevím, čím to je, ale fakt dobrý. Tak určitě. Tak... No, takže teďko máme tady 1v1 další. A tentokrát máme 100. Což moc není. Hoši. Teda. Kamarádi. Uděláme si challenge. Musíme vyhrát jenom za pomocí barda. Hop. Tak. A BUM. Ne. BUM. Au. Jo, já jsem vyhrál, to bylo lehčí, než jsem očekával. No, takže myslím, že s touhle bombou se s váma rozloučím. A je tady do příště, tak aspoň bude mít krásnou popravu bardů. Takže se máte na co těšit, myslím, že to bude velmi záživná aktivita. Yes. A no, jako udělali jsme jako pár levelů, takže zase příště můžeme pokračovat. Počkej, můžeme se podívat, kolik nám toho zbývá. Jo, ještě docela hodně, no, tohle nevím, jestli zvládneme, je toho fakt hodně. No ale takže rád jsem se s váma zase takhle popovídal a zahrál a čau!